Zdar. Zdar. Pane doktore, mám tu situaci skoro jako sporná. Ve škole učitelka, o který se říká, že šuká za známky. Jakože ona za to, že ty dostaneš jedničku, tak si s tebou zašuká. To je win-win! Běž do toho! Dead person in the suicide forest? Pavle, já nemám peníze, wow. Hustý. Chceš poradit s tím, běž pracovat. Hustá rada, že? Chceš pracovat. Co myslíš, že seš? Hedy na plnou vypadáš spíš jako náhodná postava za keřem u školky, jo, já vím. To je taková ta pointa, no. Mám moc velké péro na svůj věk, 15 let a 18 cm a bojím se, že v budoucnu to bude i horší. Maslamané, neboj se, kolem 15 let. Třeba já mám 185 cm a 185 cm už jsem měl i v 15, já už jsem dále nevyrostl, jo? Takže je možný, že délka tvého penisu se nezvýší nebo neprodlouží a já nevím. Těch 20 cm se ještě tak nějak jako se zvykem dá, i když budeš mít třeba 30 cm kolosa, tak pořád se najdou ženy, které jsou dost elastické nebo vykotlané na to, aby tvůj mohutný út přijmuli, jo? Takže se neboj. Pane Mikeš, mám tu velmi zapeklitou otázku, baví se teď s dvěma lasicemi. Problém je v tom, že jedna z nich po mně docela jede a já s tím nemám problém, vítám to. A ta druhá je pro mě více přitažlivější a bude těžký zbalit. Poraď mi, stojí za to jít do rizika s tou lepší grill, anebo si zajistit lehce vztah s tamtou druhou? No, tak co je riziko, že tě odmítne? Pff, a co jako? Jako neumřeš. Neumřeš, když tě odmítne. Narostou ti větší koule, protože se pak nebudeš brát odmítnutí příště, bát. Za třetí, možná se bojíš, že ta grill, která je lehčí a jede po tobě, přestane mít zájem. Ne. Právě naopak, kámo, bude se bát, že o tebe přijde a bude vyvíjet úsilí ještě víc, budeš pro ní vzácnější, protože budeš působit jako, že jsi více chtěný. Takže prakticky nemáš co ztratit a máš jenom co získat, takže já bych riskoval nejdřív tu lepší. Do té první, jenom protože přístupnější bych nešel, protože pak tě to stejně bude mrzet, že si to neskusil, tu první, a když to bereš takhle, tak stejně podle mě by to nemělo dost dlouhého trvání, jestli to nesplňuje tvoje preference, jo? Takže zkus určitě tu lepší a pak asi podle jakoby tvého zamýšlení, jestli chceš jít do vážného vztahu nebo ne, jestli to chceš risknout s tou, co má zájem. No? Dead person in the suicide forest. Je hodně v prdeli, když holka, co nemá kozy, pošle svůj hrudník někomu. No, myslím, že právě naopak sebevědomí této holky je kdekoliv jinde než v prdeli. Holka si asi myslí, že má nějaký hrudník. Nebo tak nějak nechápe společenské. Prostě si myslí, že když má někoho ráda a chce na něj udělat dojem, tak na něj vytasí svůj hrudník. Dead person. Moje přítelkyně chce mít se mnou sex, ale říkala, že po 30 nejde, co mám dělat? Po 30 čeho? Po 30 čuráků v její prdeli zároveň? Nerozumím tomu. Suicide forest. Mám problém, mám nuc, každé holky věci dělá jen jedný ne a zrovna jediná, do který bych šel. Nevážně, mám dobrou kamarádku a bojím se jí zeptat, jestli by to se mnou nechtěla zkusit, ale nechci jí ztratit. No. Tak můžeš nenápadně se zeptat, jestli by s tebou nešla někam ven, třeba na zmrzlinu nebo na kafíčko, klasika, že jo? Můžeš to jenom naznačit. A jestli s tebou půjde, tak můžeš zkoušet čím dál víc, nejdřív ručku, pak ramínko, pak prsíčko a když pořád nebude nic namítat, tak tam vrazíš svou ruku a bude to ono, ale ne, vážně, prostě zkuš se jí zeptat, jestli byste ho nechtěla jít ven, čistě jenom sama, ona sama s tebou. Herďo, mám problém, jak byl jsem s holkou 2 roky, ale už roka půl spolu nejsme, ale chodíme spolu do třídy a furt mě ale zajímá, koukám na Instagram. Ona na můj taky, ale nejspíš má boje, co mám dělat, zajímá mi nebo něco. K-
Chodím s holkou do třídy, kouká na můj Instagram. O velký herdine, prosím tě, vyvěštíš mi tady ze tvojí vlastní dlaně, jestli o mě stále má zájem? Jak na moji učitelku baletu, chtěl bych jí bohnout, ale bojím se, že mě přistihnou její 9letí žáci, děkuji pěkně. No tak si musíš bohnout o přestávce. Nebo když budou všichni její žáci v družině, po škole. Moje holka se mě ptala, jak má mému kamarádovi říct, že s ním chce chodit, nevíš? Inteligentní děvče. Řekni prostě, jo. Takže, hele, takhle budeš chodit s mým kamarádem. Dobrý den, pane hrdine, mám problém, líbí se mi jedna holka, je vidět, že já jí taky, a ona říká, že není nás tak připravená, poraď mi co s tím. Ahoj herďo, pomož mi, prosím, jsem už zoufal, udělal jsem už všechno kvůli tomu, abych mohl být se svou holkou venku a ignoroval jsem kamarády, teď si našel novou kamarádku a úplně mě odkopává. Vím, že mě furt miluje, ale prostě na mě začíná strát, prosím, pomoct mi. Nesíš to tolik řešit, kámo. Čím víc se jí budeš štírat, tím víc se jí to bude znechucovat jít s tebou ven. Takže prostě se na to vykašli. Jo, máš se s ní normálně, nic neřeš. Jste s tím, že chodí s nějakou jinou kamoškou ven a na tebe sere s tím prostě aktivně nějak nic neuděláš. Mám superou přítelkyni, vidíme se prakticky každý den, je to vážně superové, ale chtěl jsem zeptat vlastně na nic, jen si honím ego. Líbí se mi holka z jiný třídy, co mám dělat? Líbí se mi holka z jiný třídy, co mám dělat? Chytni se za koule, abyš se jí zkusil zeptat, jestli byste ho nešla ven. Vždycky ta sama otázka. Líbí se mi holka, co mám dělat? Ježišmarja, co asi máš dělat, ty vole? Asi víš, co máš kurva dělat, ne? Jak donutit přítelkyni, aby zhubla, už mě začíná znechucovat, ale jiná holka mi nedá. Hele, vždycky přinutíš přítelkyni k něčemu nejlépe tím, když to půjdeš dělat s ní, jo? Takže když si řekneš, pojďme si zaběhat na kole, pojďme do drastické diety z koncentračního táboru Osvětimi, která má výsledky do 14 dnů, tak se jí to bude dělat mnohem lépe, když to bude působit, jakože to chcete dělat jako, jako pár, jo? Jakože společně, jo? Potřeba bych poradit s mojí nejlepší kamarádkou, už jednou jsem se s ní pokoušel chodit a ona, že si nechce zkazit vztah mezi námi. Tak po téhle době jsem přemýšlel, že bych to zkusil znovu, protože ona má ve mně nyní totální důvěru, ale já se bojím, že po tomto pokusu se si ve mně na mě vysere a pošle mě z boyfriend zone do friend zone. Teda z best friend zone do friend zone a to nechci, co ty na to? Prostě pokus se jít na to nějak jinak, než jenom, že jí řečeš chci s tebou chodit, miluju tě. Co na to má člověk říct prostě, ty vole? Ne, prostě vytvoř romantiku, prostě to... vyser se na slova a zkus činy, kámo. Prostě udělejte si pěkný večer, jo, jenom vy dva, zajděte do kina, nebo do čajky, jo, nebo do kina, pak do čajky, nebo do kina, pak na nějaký drink, prostě nějak se snažit uvolnit tu atmosféru. Neříkám omámit její smysly alkoholem nebo tabákem, říkám prostě navodit atmosféru a pak třeba jak bude reagovat, jo, a když bude v pohodě, tak prostě zkusit něco víc, jo, polaskat bradavku, jo, a pak když už prostě to bude jako jakože fakt, ty vole, jakože jo, chce tak, tam strčíš ten krk jazyk až do krku a je to tam, jo, ale prostě když se ti jako nějak bude, jako že vypadá jako, že je to jako nepříjemný, nebo že prostě se vymkne z té ruky kolem ramen, tak ten moment ustoupíš a oťukej. Asi už se nám to nepřečte, takže... A ošustit jednoho streamera, ale on se ke mně vůbec nemá a veškerá pozvání na pivo odmítá. Nemám se mu jak jinak dvořit, tak mu posílám peníze ve snaze roztáhnout jeho půlky, poraď. Kolik peněz? 50 korun? Já bych ti poradil,
Abys poslal víc, ty hovado, jestli chceš, že mě zbavíš na 50 korun, jsem nějaká levná děvka pro tebe. Ty chceš tohle, viď? Ty chceš tohle, přijde ti tohle jako nějaká levná prcka za 5 desítek, vole? Za 5 pětek? Urážíš tě, vole, takhle, tak ještě jednou, ale nedám ti nikdy.